Dobrý večer, pánové. Vítejte na zápase Vítkovy konferenci po 15. kole extraligy. Poprosím o hodnocení dnešního zápasu oba dva trenéry, nejprve hostující. Dobrý večer. Tak my jsme to utkání nezvládli, což nás samozřejmě hodně mrzí, protože jsme do něj docela dobře vstoupili, rozehráli jsme to, vedli jsme 1-0. Je škoda, že jsme nestřelili ještě třeba obranku nebo dvě navíc v první třetině, kdy ty šance na to byly. Od druhé třetiny nás tam srazily hrubé individuální chyby, čehož soupeř využil a dostal se do vedení a pak už jsme prostě nezvládli to dotáhnout. Takže odjíždíme s prázdnou a to nás samozřejmě velmi mrzí. Spokojenost na straně domácích? No tak, už to tady bylo řečeno. My jsme, ta první třetina z naší strany nebyla dobrá, protože tam zaprvé jsme dostali branku po takovém tom nedorozumění mezi obráncem, ale i vlastně ten pohyb a takový ty návaznosti v té hře nebyly, ale ten vyrovnávací gol nám trošičku pomohl, pak jsme sice znova po hrozných, to jsou vlastně taky ty individuální chyby, kdy jsme pustili Spartu znova do vedení, ale potom už si myslím, že z naší strany to bylo velice, velice dobře odehrané a myslím si, že ty kluci si za ten předvedený výkon to vítězství zasloužil. Pánové, otázky? David, jak to průjčete? Trenér, prosím, byl zlomový moment, právě ta rychle inkasovaná branka potom vyrovnávání 2-1 následně, protože Sparta nedokázala to vedení udržet delší čas, abyste se dokázali dostat rychle do hry. Byl to ten zlomový moment? Tak mohl to být jeden z těch klíčových momentů, kdy si po checkingem domácí vynutili ty naše chyby a proměnili to. Byly tam de facto druhá branka, tuším třetí branka, střely od modrý, kdy to tam prošlo a my už jsme pak prostě to nedokázali zvrátit. Takže je to možný, říkám, jeden z klíčových momentů to určitě byl, protože samozřejmě zavedení 2-1, chvilku do konce třetiny, tak to prostě je nutné udržet a my jsme to neudělali. Tak já teda, jestli na tohle to můžu ještě odpovědět, taky tam udělal velice dobrou práci ta lajna Pěskořepy, ale musím jmenovat, vyzvědnout Tomáše Jiránka, který vlastně tam dvouma výbornýma kontaktama se soupeřem vybojoval ten kotouč a ta branka pramenila vlastně z toho, že on tam udělal tu výbornou práci. Jo, a myslím si, že vlastně i tohle to ty kluky nakoplo k tomu, protože viděli, že takováhle věc může pomoct k tomu úspěchu. Deník a trenéra Vodka se zeptám, vy jste mluvil o té nepovedené první třetině, chci se ten soundtrack je trošku nervozita, nebo těch hráčů, že se třikrát jsou prohráli, doma už jste asi potřebovali vyhrát. Aby se potřebovali vyhrát předevčírem, předevčírem, asi tak bych to, jo, samozřejmě určitě při prohraných zápasy za sebou na těch hráčích můžou něco zanechat, ale my jsme se snažili je z toho vytáhnout, protože my jsme věděli, že ta sezona bude těžká, že tím neprojedeme jako nůž máslem a takovýhle věci k tomu patří. My se učíme za běhu a ty kluci ukázali, že jsou schopní hrát, ale prostě některé ty individuální chyby, které se tam objevují, ani ne tak pod tlakem, jako jenom z chvilkový lehkovážnosti nebo po případě z takových věcí, kdy tam udělají něco navíc, co už tam nepatří, tak pak kasírujeme. No, určitě jim to nepomohlo, ale věřím tomu, že právě já jsem přesvědčený teďka, když to takhle si probírám zpátky, jsem přesvědčený, že to střídání to před tím druhým golem bylo to zlomový, který i ty kluky nakoplo potom do toho dalšího zápasu. Dobře, Český rozhlas. Na domácího kouče De La Rosse dal první gol a teď byl na rozhovoru s novináři. Jak jste spokojení s těmi severskými hráči, jak se zakomponovali po té první čtvrtině do týmu? Tak ty kluci ten hokej umějí a co se týče toho, jak se projevují v tom týmu, tak tam už je vidět prostě, že v něm jsou, jo, protože tam už to není, že oni sedějí tadyhle a Češi sedějí tady, tam je to prostě takhle. Takže tohle to je úplně v pohodě. Dobrá, pánové, první jsou otázky, děkuji za účast a přeju hezký večer. Ano, díky, držte se. Ahoj.